Takže čo se díváte dneska další video, dneska tady máme teda, hrajeme teda s jakýma týpkama, jo, tady máme Luke a jaký Bigot, jo, tak si jdeme zahrát, snad se vám to bude líbit. Dejte pro další díl, dejte 6 lajků a budete mít další díl, klidně si s někým zahraju, napište do komentářů, vždycky někoho vyberu, jo, a zahrajem si. No tak teď si jdeme dát squady, game mod squad, jo. Na co vám to bude video líbit, protože mě to docela i baví. Jo, až to načte, tak začneme hrát, no. Kam padaj, všichni? Sem. Padáme teda sem do farm. OK, padáme. Tak, to bude docela v pohodě, myslím. Nejsem tam úplně profík, jo, protože... Ano, on mi to sebral. Help me, hoši! Oh! Jo, jsem v tom úplně marnej. Já mu budu pomoct. Tak asi ne, no. Ach jo, já jsem levej. Pojď! Tak málo životu! Já mám mega málo životů. Já zdrav. O, já mám tak málo životů. Já kdybych našel nějakou zbraň, abych tak killil už. Je tady něco? Plus, potřebuji něco. Je tady úplný prd. Plus, dejte mi něco, hoši. To určitě je lepší, než já, tak něco dáte. O, ne. Je lékárnička, konečně. Jo. To je náš dobrý. Teď už jenom najít zbraň. Jo, tady nějaká, si vezmem. Dobrý, já mám zbraň a jdem killit. Je tady něco? Nějaký shieldy nebo něco? Ne, není škoda. Já mám, to vyhrajeme, tak budem dobrý. Tak si s ním ještě dám teda to... další battle ještě jeden, no. Musím najít nějaký shieldy nebo lékárničku a tam se fajtí, tak tam jdem. Já mám úplně málo životu třeba, jo. Pojdem do nich. Jo, jsou dole. Ještě ne. Yes, dobré. Jsme dobrý. O, to si beru. Dobrý. Kam toho tady je? Jak něco hustý. Toto by mohlo být dobrý battle, kdyby jsem našel ještě nějakou lékárničku nebo něco. A tady. Tady je lékárnička. Dobrý, máme lékárničku. Jdem za samýma týmerama. Hej, jeden možná chcípnul, a to je škoda. Já mám jeden kill zatím, aspoň něco. Kam jsem šel? A tady někde. Dobrý, školové. O, drop, hned tady. Se vyplatí, jdem na něj. Ještě 12 lidí. Nevím, kolik týmu. Jo, vlastně už nechci, já ho mám tady tu zbraň, tak to je v pohodě. V pohodě, vemte si to. O, rotoček. Kde? Musím ho zabít. Dobrý, mám 2 killy, to je dost dobrý, ještě náboje, no, dobrý, mám náboje, lékárničku plus, pojdem do nich, a já jsem dole, kámo. Oh, yes, dobrý. Kámo, jdem dát win. Jo, yes, dobře, hoši. Oh, yes. Good, jo. Win. Nice battle, děkuji vám, hoši. To si klidně zopáknu. To byl dobrý battle, hoši, jo. Kámo, good. Přesně na video, win. Oh. Tak to jo. Tak jdeme ještě. Pojďte.
Jasný, ještě jeden, ready, pojďte, a jdem znova, yes. Kámo, dobrý viny. Ty brďo, jo, natáčím to v jednu hodinu odpoledne a půl druhý, no, jednu hodinu a půl. Přesně půl druhý. A jdem si dát asi další battle. Kámo, jestli to vyhrám znova, tak budem fakt týpci. Jo, s těma, s kterýma hrajou, jsou fakt dobrý, ale musím, kámo, jsou fakt úplně nejlepší. Pochválené video. Tak určitě napíšu kanál do popisku toho, kdo se mnou teď hraje, takže se koukněte do popisku, je tam jeho kanál. Takže samozřejmě se koukněte do popisku. Kam jdeš? Luke? Jde sem, jak za ním. Jo, jdem do farm, okej. Okay. Ve farmě jsme to vyhráli, tak to vyhráme ještě znova, ne? Jo, to by se hodilo. Tak jdem na to. Jo, to je nějaká zbraň. O, to chci já. To je moje oblíbené. No, tak nic. No. Potřebuji zbraň. O, ten není s náma. Ten taky ne. Hej, help me, hoši. Help me. Hej, má něco? To ten týpek? Já to chci. O, má náboje. A já potřebuji lékárničku, jo. Dobrý. Tam je někdo zbraň? Má někdo zbraň? Nemá. Jo, tu chci. Tak mi ji nech aspoň. Dík, bro. On mě ho zabil. Škoda. Mohl jsem mít kill. Tady něco je. O, tady nějaký týpek je lagnutý, nebo nevím, tak ho jdem zabít. Ej! Asi chcípneš. Jo, je knoknutej. Se do něj nevystřílím náboje. Jo, ty ho zabijí. Já si vezmu věci. Jo, díky. Já mám málo, tak mi to necháš. Díky. Kde je Luke vůbec? Já ty jsou někde tam. Bifino. Nesekej se. Asi ty dva betly si dáme, no. Tady někdo je. Bacha. Dáme ho. Zase mi to seká. Kdo tady je? Dobrý. No, dva killy? Fakt? Ale... Tak a to se teď mega seká, jo, třeba. No super. Wi-Fi na blbá. Kam půjdem teď? O, do zóny, logický. Jo, ten náš, dobrý. Zatím to vypadá dobře. Zabiju nikoho, nebo ne? Jo, zabil jsem nikoho. Jo, vezmem si tady to. Oh, já jsem vzal sniperku, já nechci. Jo, těch shieldů tady, kam? Oni mají srdíčkový, ty. Shield. Můj shield, můj shield. Jo, mám tu dobrou zbraň, kterou mi to jde dost dobře. Kam, my si dáme dvě viny za sebou. Tak fakt, hoši, jste nejlepší. A jestli máte YouTube kanál, tak řekněte, já vás oznámím určitě. No, kam už mám 5 kilů, jo? Bacha na mě. Co, já jsem stípnutej? Ne. Ještě nejsem dole. Že je tady někdo? Jo! Yes, dvě viny za sebou, kámo! Jo! Kámo, yes! Ty brďo, hoši, vy jste dobrý. Takže jo, lidi, kámo, já si myslím, že se vám moje video líbilo dneska. Protože dneska jsem fakt zaválil hodně. Takže pro další video fakt dejte těch 6 lajků, protože dneska to byl mazec. Dva viny za sebou, kámo, úplně hustý. Takže dávejte lajky moc do žes a já se vám loučím a čus!